Vydali jsme se na zimní poměření sil nedaleko Barcelony na závod kategorie E2. Je tady docela dost zajímavá trať, která obsahuje všechny zajímavé prvky tohohle sportu, od rychlých pasáží až po pomalý technický a skoky. Trénink dneska probíhal bez problémů, nestihli jsme sice tolikrát sjet, ale prošli jsme si to dvakrát pěšky a myslím si, že jsem schopný zítra závodit. Dále se mi moc nepodařilo, měl jsem pár výletů mimo trať plus jeden pád, takže jsem skončil na 15. místě, ale na finále jsem se uklidnil, pojal jsem to jako trénink před sezónou, jel jsem v klidu, bez chyb, bez zbytečného riskování a nakonec to o necelou půl vteřinu skončilo na 4. místě, takže odjíždím spokojený. Oživil jsem si zase své dovednosti před sezónou a myslím si, že nástup do sezóny už bude 100%.